Ahoj lidi, tady Lukáš, já vás zdravím. Tak, jedu konečně domů, odcvičenej, odrehabilitovanej, strstem smetáknitej. No, tak to neklaplo, smeták mi přejeli docela i slzu. A táto, kup to, mámo, je to v akci, táto nám peníze nemůžu. Mámo, je to v akci, zase... Ježiš, na pusu, tu tak ufala, když ty vždycky už to nemají kopí. Přátelé, já jdu domů, jdu z nemocnice a to vám taky tam za chvíličku uvidíte. Já jsem se dneska pobavil, protože přátelé, jak je 14 dní před volbama, ono už se nemusí nosit roušky na zobáku. Hele, oni to mají všichni pod držkou, pod nosem, prostě pohoda. I ochranka. Je o tom to nejlepší. A oni zaměstnanci, to potom člověk čumí. Jo, jak je to vidět, jak ty volby, jak se to prostě angažuje, no to je... A říkám taky, řekněte, jo, na vás říkám, roušky mají být na nose, kdo kouká. No já jsem odskovaný, no tak si očká kroužky, no. Takže jsou někdo očkovaný, to neznamená, že nemůže jedno přenášet choroby. A jenom to, že to nebude mít tak hrozný průběh. Jenomže v podání a vysvětlení našim staříčkům, můžeš jíst, prosím, děci invalidní na co, holko? To mě zajímalo teda. Na invalidní, jo? Ale to není pro invalidní teda. Na nic. Podání našich staříčků, který prostě mají pocit, mě to píchne, já to nechytnu, tak covid, přátelé, to není tuberkulóza. Jo, to je prostě ta injekce podpůrná, že to nechytnete takový HD kvalitě, ten covid, ale jakože byste nechytli vůbec o tom, jako ani studie nic neříkají, jako to. To je prostě, no nic, no, celkově bordel na silnici, přátelé, nic novýho, dneska jedna vystylovaná koloběžka, je na červeno a podobně to jedli, takže absolutně normální život, ale teda opravdu můžu říct, že když se na to podíváte, je to špatně, ty vole, jako zaměstnanci krámu, vlastně, a to vezmete, je to 3 měsíce a policie tu napadala lidi, že nemají roušku po volbě, šoupili do vězení, že ohrožovali pandemický stát. A že nemají roušku na nose. Ani jim rohlík neprodali a teď sami to mají pod těma reťafákama. Jako teď ten covid na tom září je jiná, tam je jiný, než byl prostě v tom květnu. Jo? Ano, byla jiná verze, ale pamatujte si, že ta verze, co tu byla první, tak ta byla čajče proti té vaší alfa, beta, gamma, omega, delta. Když to budeme brát podle médií. A čím je covidová infekce vyšší, tím se to méně dodržuje. A potom si zase budeme za ruku mít teda lidi, jako jsem třeba já, který mají nižší imunitu, nemůžu být očkovaný, protože mají špatnou krev. A budeme si je rozsvítci. Tak nic. Proudost. Tak prostě... Jo, prostě jako si je budeme brát jako rukojmí, jako ale to se mně stačí jako rukojmí ruka. Kterou nikdo je rozcvičil přes půl roku, všichni z toho mají hlavu v pejru. Jo, ještě abych ještě chytl kvůli někomu tenhle ten veselý blábol. A nepojede autobus, lidi, no nepojede, musíš pěšky. Se mi platí do globusu. Zdravé v těle, zdravý prd. Mají prd důchod, jaká tam jsem zůstanou. Zůstanete s tou žlutinou. Takže to je tak asi dneska s jo. Včera jste viděli to video ve tmě, že jo? Já jsem vás sliboval, že to video ve tmě pořád nebude. Že to je chvilková indispozice. Takže asi tak. No jo, no. Člověk míní, pán Bůh míní. No. Jo, taky jsem už tam viděl nadpis, že ty nedržíš volant. Ty vole, držím volant. Já mám akorát ruku níž, aby si neviděl tu ruku takhle, víš. A to držím pravou rukou. To nohu mám jenom jako esteticky danou. Taky to jde. Sněr Karls bad in den Karls druhé. A pryč tady se z toho blázince. Přátelé, vy se mějte hezky. Dobrou noc. Z toho melu. Ahoj. Dejte se pozor. A co víc dodat? Noste ty roušky, už to kurci dá povinný. A než to bude nosit podle toho, kdo koho volí. Já když budu volit třeba Piráty, tak taky si jdete sebou jointa do baráku. Když budu volit komouše, nebudu se obrát homouše. Mějte se. Ahoj, čau.